Kapitánův deník, 8. leden 428 NSL. Akce na planetě Bajtus mě nechala v nepříjemném postavení, když jsem byl zbaven velení a obviněn ze zabití agenta tajné služby. Masaryk pod velením komandéra Laverny dorazil na hvězdnou základnu Píšťany na planetě Auriga 3. Zde se bude konat slyšení podle článku 32, na základě kterého mě buď očistí, nebo předají vojenskému soudu. Kde sakra vězí? Podle zprávy ze základny je důstojník legijního galaktického bezpečnostně právního týmu již na cestě k nám, aby nám předal formální obvinění. Měl by tu být každou chvíli. Však já vím. Omlouvám se, poručíku, jsem nervózní. Klid, kapitáne, dobře to dopadne. Poručík Monzak studoval práva s vynikajícími výsledky a já věřím, že vás spolehlivě obhájí. Díky, madam. Udělám, co bude v mých silách. Dále. Omlouvám se za zdržení. Komandér Lieza z legijní prokuratury. Povedu vaše vyšetřování před admirálem Chryzantinou společně se zvláštním pověřencem agentem Sokolem z Ministerstva planetární spolupráce. V pořádku. Jsem kapitán Alekos Pargimeos, komandér Laverna a Monzak. poručík. Ano, komandére. Takže vy už jste spolupracovali? Svým způsobem, pane. Dobře. Poručík Monzak mě bude hájit. Myslím, že může být přínosné, když protistrany ve sporu znají své schopnosti. To známe, pane. Ano. Takže k věci. Obvinění z neúmyslného zabití mám tady. Vše proběhne v souladu s článkem 32. Leda byste se chtěli dohodnout. Co nám nabízíte? Propuštění ze smírné legie, ztráta všech výhod a 5 let nápravné kolonii. No to nemyslíte vážně. Uvažujte o tom, kapitáne. Pokud se celá věc dostane k soudu, můžete dostat mnohem víc. Ne, děkuji. Udělal jsem, co jsem musel. Přesně tak. Budeme bojovat. Silná slova. Tak se uvidíme na slyšení. Začíná zítra v 9:30. Naschledanou. No, ta si tedy věří. Lieza nikdy netrpěla nedostatkem sebedůvěry. Tak ven s tím Monzaku. Odkud jí znáte? Viděl jsem, jak jste se díval. Ex-přítelkyně? Ex-manželka. No, nazdar. Kapitáne, vím, jak to vypadá, ale věřte mi, že to v případu a v mém nasazení nebude hrát žádnou roli. Rád bych pokračoval v vaší obhajobě, pokud dovolíte. Ano, poručík Monzak je známý svojí neovlivnitelností. Poručíku, osobní otázka. Kdo se s kým rozešel? Ona se mnou, pane. Povolení uděleno. Kapitánův deník, 9. leden 428 NSL. První sezení v rámci přelíčení se nevyvíjí vůbec dobře. Poručík Monzak se za mě bije s opravdovým nasazením, ale komandér Lieza je silný soupeř. Agent Sokol prezentuje odbor 51 jako obětního beránka dokonale. Navíc, než jsme vůbec přistoupili k řešení současného případu, vyplavaly i jiné věci. Zdá se, že mě důsledky některých činů začaly dohánět. Kapitáne Pargimeo, připouštíte, že jste jednal bez oprávnění od legie? Ano. Což nebylo poprvé. Že, kapitáne? Prosím. Admirále, dovolte, abych na tomto líčení předložila důkazy o předchozí, mnohdy nelegální a rozporuplné činnosti kapitána Pargimei a jeho posádky. Námitka. Naše předchozí mise nejsou předmětem vyšetřování. Jde o vzorec chování, admirále. To mě zajímá. Zamítá se, poručíku. Děkuji. 24. březen 426 NSL, planeta Carina 1.
Zařídil jste pád vlády premiérky Mezonidžal kvůli jejímu odporu ke stavbě základen Aresů v sektoru? Ano, ale měl jsem své rozkazy od Říšského senátu. A můžete je písemně doložit? Ne. 24. květen 426 NSL, inspekce obrany Myslospitu. Vy i komandér Laverna jste po kontrole uznali obrannou planetární síť jako plně funkční. Navzdory tomu se o několik měsíců později pod útokem floranidů zcela zhroutila. Ale žádná kontrola 13. září 426 NSL. Sjednal jste výstavbu loděnic pro bojové hvězdolety třídy Hades proti vůli Říšského senátu. Bylo to v nejlepším zájmu Legie a královna Světlana... Zdá se, že vždycky děláte to, co vy sám považujete za správné pro Legii i vesmír. A pokud s tím velení nesouhlasí, prostě ho obejdete. Že, kapitáne? Námitka. Přijímá se, to už je příliš. Omlouvám se, admirále. Žádáme přestávku. Líčení se odročuje do 13:00. Omlouvám se, kapitáne, nebyl jsem vám příliš platný. Nemyslím si, poručíku. Sám jsem byl pořádně zaskočen, co na nás všechno vytáhli. Ale kde vzala Lieza všechny ty informace? O našich misích, o dohodách? Jejím úkolem bylo najít na mě špínu. Dobrý advokát musí umět hledat. Možná. A možná jí někdo hodně pomohl. Když dovolíte, pane, rád bych si s Liezou promluvil. Myslíte, že to je dobrý nápad, Monzaku? Ne, ale lepší nemám. Teď vážně. Lieza umí být pěkně ostrá, ale v jádru je čestná žena. Pokud zjistíme, o co tady opravdu běží, mohla by nám pomoci. Hraje za špatný tým, jen o tom neví. Dobrá, tak tedy běžte, poručíku. Hodně štěstí. A my se také připravíme. Nejdřív bychom si ale měli odpočinout. Sejdeme se tady přesně za hodinu a něco upečeme. Chcete říct, sjednotíme stanoviska. Učíte se rychle, komandére. Takže k dalšímu průběhu líčení. Dokázat činy agenta Bociana je pro nás klíčové. Uvidíme, co se podaří zjistit Monzakovi. Mezitím si musíme připravit strategii ohledně těch dalších obvinění. Odpoledne tam budeme sedět oba. Musíme mít správné odpovědi. Stejné odpovědi. Chápu. Co navrhujete? Admirál Chryzantina nepředsedá náhodou. Jako myslospyťanka smí dle zákona provádět lehké skenování všech přítomných. Aby se zajistilo, že nelžou. S jistou dávkou sebekontroly se takový sken dá obejít. Jak to jistě dělá agent Sokol. A nebo skutečně věří tomu, co říká? To si vážně myslíte? Ne, máte pravdu, ovšem, že ne. Jak tedy s obviněními proti nám? Řekneme pravdu. Ve všem? Samozřejmě. Celou pravdu? Tak to nikdy. Musíme si na každé z těch obvinění najít jednu z 5 standardních výmluv. Pokud možno, na každé jinou. Existuje 5 standardních výmluv. Samozřejmě. Dávejte pozor. Předně je tu výmluva použitá u bitvy z Centurany o sektor Ursa Major, kde zemřela celá admiralita, protože jim přidělili jako vlajkovou loď 80 let starý křižník HVL Neruda. Šlo o nešťastné pochybení jednotlivce, které se nyní řeší formou interního šetření. Opravdu je někdo interně vyšetřován? Ale Laverno. Pak je tu výmluva použitá u projektu transgalaktického červího tunelu Blanice ze 4. století. Šlo o užitečný experiment, který se nepovedl, ale předtím přinesl spoustu poznatků a technologií. Ano, to je přece pravda. Ne, ovšem, že není. Co dál? Výmluva 3. Anexe Links 9. Řeklo se, že nebyla známa jistá fakta, která se později ukázala jako klíčová. A nyní se již podobná věc nemůže opakovat. Jaká fakta? Že Aresané jsou militantní druh, co se vojenskou expanzí bude snažit zajistit zdroje pro svůj upadající průmysl a pokusí se ovládnout Mléčnou dráhu. No ale to přece věděli úplně všichni. Ne velení legie. Výmluva 4. Projekt Široký. Stavba lodí pro průzkum situace,
které se nakonec ukázaly jako pomalejší než lodě, pro které měli předvoj dělat. Projekt selhal kvůli škrtům ve zdrojích. Ale to přece není. Dokažte, že to není pravda. To nemohu. Vidíte. A pak poslední. Používaná například pro infiltraci velení legie agenty Floranidů. Existuje uspokojivé vysvětlení, avšak veškeré podrobnosti jsou přísně tajné. To se nám bude hodit zejména u případu s kontrolou myslospytu. No ale co admirál Chrysantína? Vždyť tohle už bude jasná léž. Admirál Chrysantína je vévodkyně z rodu Azurových blizen, vládnoucí třídy myslospytu. Je pokrevně spřízněná s premiérkou Tulipájou, které jsme neúplnou zprávou zachránili pověst. Jak dobře víte. Jistě ji nebude chtít potopit. A tím ani nás. Dále. Posaďte se, poručíku. Našel jste něco? Velké věci. Trochu jsem pátral a hovořil s komandérem Liezou. Zdá se, že i odbor 51 má své černé ovce. Pokud to ještě vůbec jde. Řeku nenamočíte, že? Pravda. Každopádně z našeho pátrání vyplývá, že jak Bocian, tak Sokol patří pod část odborů pokračující v ideálech organizace z 2. století, známé jako prozemšťané. Nacionalisté, co chtějí zemi a legii pouze pro pozemšťany. A takovým by ovládnutí nepozemské rasy k jejich vlastním účelům jistě nedělalo skvrny na svědomí. Moment, říkal jste podle našeho pátrání? Ano, madam. Když jsem Lieze odhalil svá podezření, souhlasila, že mi pomůže vyhledat fakta. Teď, když je zná, je ochotna nám pomoci Sokola dostat. Tak to je skvělé. A z vašeho výrazu mám dojem, že už i víte jak. Ano, pane. Vypracovali jsme následující plán. Takže ke stavbě loděnic pro... Apophis? Hades. Ano, Hades, ano. V dané době se jevila stavba loděnic jako užitečný projekt, který měl navíc přispět k prohloubení spolupráce mezi Hydrany a Sextany. Ach tak, to mi připadá rozumné. Rozumné? Projekt za 8 miliard solarů? Pane Sokole, nejste zástupce obžaloby? Promiňte. Navíc jsme měli v plánu pronajímat lodě jako eskortu pro obchodní lodě Inkasu, což mělo za cíl náklady redukovat. A stalo se. Ne, ale když už tak loděnice jednou stojí, funguje a další už nestavíme. Chápu, to je k tomuto bodu vše. Vše? Opakuji vám, pane Sokole, uklidněte se, nebo budete pokárán za pohrdání slyšením. Komandére Liezo, pokračujte. Děkuji. Takže nyní k bodu... Promiňte, tady někde bych měla mít další bod. Ano, prospekce. Totiž inspekce myslospytu. Ano, jistě. Tak pro naši zprávu existují relevantní důvody, jejichž podrobnosti jsou však v současné době předmětem utajení. Admirále, zde musím promluvit. Když musíte... Jaké utajení? Sám jsem členem tajné služby, o utajení bych musel vědět. Ne pokud by se jednalo o samostatnou tajnou organizaci, nepodléhající vašemu odboru. A existuje taková služba? No ano, organizace G-Bot. O ničem takovém jsem v životě neslyšel. No to mě nepřekvapuje. Tedy o názvu organizace. Fakt se to tak jmenuje? Ano, pane Sokole. Jedná se o zvláštní sbor telepatů. Galaktické bezkontaktní ověřování a dohlížení. Toto vysvětlení je dostačující. Myslím, že jsme pokryli veškeré body z kapitánovy minulosti. Nyní je čas vrátit se k případu. Poručíku Monzaku? Ano, děkuji, madam. Předvolávám agenta Sokola. Pane Sokole, vy jste agentem 3. třídy už 5 let? 2. třídy. Ano.
5 let. Aha, druhé, pardon. A když jste letěl na Bajtus, co bylo vaším úkolem? Já tam neletěl, to agent Bocian. Promiňte, mám to tady. Jo, já omlouvám se, pane. To nic. Agent Bocian měl za úkol prověřit bajty a jejich loajalitu. Ach tak, ale když ho kapitán Pargimeo zasáhl termometrem, chystal se ovládnout hlavní počítač. Ne, nechystal. Jak už jsem odsvědčil dříve, vše byla jen simulace. Když to byla jen simulace, proč vzal jako rukojmí komandéra Lavernu? I to byla součást představení. Vy jste vymyslel tento plán a poslal tam agenta Bociana? Ano, Chytré, nedivím se, že jste to dotáhl až na 3. třídu. druhou. Ale no jo, druhou, já vím, mám to tady, ano. Takže máte bajty rád? Nemám je nerad. Proto jste letěl na Bajtus provést tu zkoušku? Já ne, to agent Bocian letěl. Admirále, tento proces je... Odpovídáte mě, agente Sokle. Sokole! Já jsem Sokol, vy Monzak. Agent Bocian byl... Konal jste pro bezpečnost solární říše? Ano, Pro kterou je potřeba, aby rozhodovali ti nejvýkonnější? jistě. A když jsou některé rasy podřadnější, vy a vám podobní jste se rozhodli si je podrobit? Někdo to musí udělat. Někdo to musí udělat. Ctihodnosti na základě svědectví navrhuji zrušit veškerá obvinění kapitána Pargimei a zahájit šetření agenta Sokola. A žaloba se připojuje. Souhlasím. Ale to všecko, admirále, Z vaší mysli se mi dělá zle, agente Sokole. Kapitáne Pargimeo, jste zproštěn všech obvinění. Slyšení je u konce. To bylo skvělé představení. Máte můj dík, oba. To já děkuji vám, kapitáne, že jste mi spolu se svými důstojníky otevřeli oči. A také se mi podařilo opravit staré ploty. Ale nyní už půjdu. Kapitáne, Laverno, poručíku, doprovodil byste mě k teleportu? Jistě, komandére. No vida, vše zlé je k něčemu dobré. Nejen, že jsem očištěn, ale poručík Monzak si uspořádal svůj minulý život. Že ale tvořili krásné duo nesuchopáků. To ano. A jen mi to přišlo trochu přehnané. Až se divím, že to admirál nezarazila. A že si agent Sokol neuvědomil tu cílenou provokaci. Je to neobvyklá praktika, ale legální. Jmenuje se to klíčový stresor. Chryzantýna, možná odhadla náš záměr, je konec konců telepat. A co se týče Sokola, podle mne neměl vůbec šanci odhalit, nakolik je to divadlo. Jeho přesvědčení o podřadnosti jiných druhů, jako jsou i Sagittariáni, se mu stalo osudným. Dobře to skončilo. A je to skutečně konec, kapitáne? Chci říct, myslíte, že to odbor 51 nechá jen tak? Musí. Oficiálně na nás nemohou. Nicméně máte pravdu. Máme nové nepřátele. Věřím však, že spolu se jim postavíme. Pravda zvítězí, ne, komandére? Jistě, kapitáne. Ať už bude jakákoliv.